Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa, samozřejmě i na našem kanále Top Army Shopu. Tak nějak po vzoru těch videí, které vlastně pro vás děláme, jsme se rozhodli, že se podíváme na to, jakým způsobem a podle čeho si vybrat nepromokovou bundu. Jdeme na to. Nemusí se nutně jednat ani o letní turistiku, může to být zimní turistika, může to být prakticky podzimní, jarní, zkrátka o každou turistiku, o každou vycházku, o každou aktivitu, u které potřebujete nepromokovou bundu. Začneme tím, proč ji teda potřebujeme, to už jsme se tak nějak nastínili, a budeme pokračovat přes nějaký různý parametry, pak se podíváme na druhy, pak se podíváme na nějaké věci, které by to mělo mít a jak se třeba ty bundy lišejí, no a zakončíme to samozřejmě takovým tím klasickým doporučením, co třeba, jak já to vidím, co třeba já užívám a tak dále. Pojďme tedy začít, proč potřebujeme bundu. Samozřejmě zmoknout není nic příjemného, můžeme si říct, že fajn, zmokneme, zase uschneme, nicméně když potom někde jdete, fouká fakt silný vítr, nemáte to nikam blízko a zmoknete, tak vám to může přinést opravdu velký problémy v podobě třeba podchlazení, přerušení nějakého výstupu a tak dále, což není příjemný. Takže vždycky je dobrý mít tu nepromokovou bundu po ruce, což se nám zase spojuje s nějakýma parametrama, jako například rozměr, hmotnost a tak dál, jelikož ne každou bundu vždycky můžete mít u sebe a většinou ty bundy, které jsou dobře nepromokavé a můžete mít u sebe a plnějí to, co chtějí, bývají zase docela nákladný. Ale na to se podíváme i za chviličku. Začali jsme tady s tímhle s tím. Pojďme se podívat na to, jaký parametry bychom měli potom u těchto z těch bund rozlišovat. Za prvý, jedná se o voděodpudivost. Co je voděodpudivost? Není to voděodolnost, není to voděvzdornost, cokoliv takového, je to voděodpudivost. Jedná se o to, že ta bunda má udělaný ten povrch tak, aby vlastně to povrchové napětí nepřitáhlo tu vodu. Takže ta voda potom pěkně odskakuje a nebude se nutně vsákávat do toho hlavního materiálu, z kterého je ta bunda vyrobená. Což je super, jelikož v okamžiku, kdy se začne vsákávat, tak samozřejmě může začít docházet k nějakému propouštění a to určitě nechceme. Takže voděodpudivost velmi důležitý parametr. Dalším parametrem je voděodolnost. Voděodolnost je schopnost toho materiálu odolávat vodě, což je důležitý, jelikož nechceme zkrátka, aby to proteklo. Ten materiál se vyjadřuje v milimetrech. To znamená, že my vlastně ten údaj si můžeme převzít a tak nějak si ho potom aplikovat na tu bundu a podle toho víme, co zhruba to vydrží. Ty testy probíhají úplně jednoduše, vezme se ten materiál, potom se umístí voda, začne se na to tlačit a tím tlakem vlastně za chvilku ten materiál proteče. Měří se to, nebo to konec toho měření je vždycky v okamžiku, kdy proteče první kapka a my víme, že to je 5000 mm, 20 000 mm, 50 000 mm a tak dále. Samozřejmě ty dobré bundy, nebo ty bundy, po kterých podle mě by každý měl koukat, když opravdu chce něco dobrýho, tak je kolem 20 000 mm, protože to je ten údaj, ta úroveň, kterou se opravdu už můžete spolehnout. Samozřejmě jsou i bundy, které mají třeba 30 000 mm, to je například Tillak Raptor, ale to už je hodně zátěžová bunda a myslím si, že ne každý to úplně využije. Co ten parametr vlastně určuje, jsme si řekli, ale není to jenom čistě o tom, že vy vlastně jdete a prší a tou gravitací ta kapka má nějaký tlak a ten vám vlastně dopadne a tak to působí. Je to například i o tom, jaký fouká vítr, protože ten to samozřejmě všechno umocňuje, ale je to i o tom, jaký máte batoh. Jestli máte opravdu těžký, velký batoh, tak třeba na nějakou sovčílku můžete zapomenout, jelikož když budete hodně pršet, tak se vám ta voda dostane samozřejmě i pod ty popruhy a tím, jak je ten batoh těžký, tak vám tu vodu začne protlačovat skrz ten softshell. Takže na to je potřeba si dát pozor a vždycky na to myslet, jelikož když jdu někam dál, mám těžký batoh, tak ne vždycky se mi hodí klasická softshellka. Když začne hodně pršet, může to být problém, na to vždycky myslete. No a další potom je paropropustnost, což je velice důležitý parametr, jelikož my si samozřejmě můžeme na sebe navlíknout pláštěnku, která bude 100% nepromokavá, dejme tomu, ale bude taky 100% neprodyšná, jelikož nepustí žádnou molekulu páry ven. A to je problém, jelikož my nechceme být mokrý díky vodě, která jde zvenčí, ale nechceme být ani mokrý díky vodě, která jde vlastně zevnitř, jelikož vždycky se budete potit a nejspíš ani neuniknete, ať budete mít jakoukoliv paropropustnost té bundy, tak ani neuniknete vlastně tomu, že se spotíte, jelikož pak bude někde velká vlhkost, budete fonit do nějakého kopce, bude tam opravdu velký převýšení a samozřejmě vy se spotíte. To zkrátka tak je, tomu nikdo z nás nejspíš neunikne. Ale paropropustnost je potřeba si na ní dávat pozor, ta se zase udává potom
množství páry, který je schopný ten materiál propustit za 24 hodin. A je super, když ty dva údaje jsou podobné. To znamená, mám softílku, která má propustnost 5000, tak by měla mít, nebo voděodolnost 5000, tak by měla minimálně 5000 propustnost. A samozřejmě klidně i víc. Proč ne? Když mám goráčovou membránovou bundu, která bude z 3vrstvého laminátu, nebo z 3vrství, zkrátka 3vrstva, tak chci mít 30 000, ale mělo být minimálně 30 000 i ta paropropustnost, jelikož je to fakt jako důležitý údaj. Samozřejmě pak máte určitý prvky na těch bundách, jako jsou různý rozepínací zipy v podpaží, abyste si trošku ulehčili, ale je vždycky dobrý mít tyhle ty údaje co nejvyšší. Samozřejmě čím vyšší vodní sloupec, tím lepší, čím vyšší paropropustnost, tím lepší. Tak to zkrátka je. Když jsme si probrali ty hlavní parametry těch bund, který vlastně tady třeba uslyšíme, pojďme se podívat na druhy. Co vlastně můžeme mít za ty druhy těch bund jako takových. Za prvý jsou to určitě zátěrové bundy, to znamená bundy, které mají nějaký DVR, to znamená Durable Water Repellent, takže jsou nějakým způsobem upravený tak, aby odolaly vodě. Tyhle ty bundy budou většinou levnější, budou poměrně asi docela velký, jelikož jsou vyrobený například z nylonu nebo z polyesteru nebo z takových věcí, které zkrátka mají nějakou hustotu těch vláken a zároveň ale budou mít třeba tu voděodolnost od 2 do 5000 mm, což není vůbec špatný, to určitě nechci říkat, ale zase když potřebujeme něco techničtějšího, něco trošku složitějšího, tak potřebujeme trošičku víc. Ale i těch 5000 už se s tím dá fungovat na nějaký ty lehké deště a pochody někde, když vás to stihne třeba, když jdete do práce z práce, úplně v pohodě. Neříkám, že to musí být nutně nějaký problém. Výhodou ale je, že ty materiály můžou být relativně pružný a zároveň levný. Tyhle ty bundy se nebudou nikdy šplhat k 10-15 tisícům, jelikož opravdu ta náročnost na tu výrobu je poměrně dobrá nebo nízká, takže nebudou ani drahý. Na druhém místě máme softshellky. Klasický softshellové bundy, to už nám napovídá ten název sám za sebe, že to jsou zkrátka bundy, které mají fungovat jako takový ten měkký krunýř. Tyhle ty bundy jsou vyrobené z materiálu, který jsou většinou velmi příjemný. Ten materiál vyrobila nebo vymyslela švýcarská firma Scheller a je to vlastně udělané k tomu, aby to zkrátka fungovalo dobře na těch našich cestách. Softshellky si můžeme potom rozdělit na membránový, nemembránový softshellky, tomu bych se asi úplně tak nevěnoval, nicméně je důležité vědět, že jsou na takovém tom druhém místě, jsou už dražší většinou než ty zátěry, ale zároveň dokážou toho nabídnout trošku víc. Oni jsou velmi pohodlní, dokážou se s náma zpravidla hýbat, samozřejmě když jde o membránovou, tak to moc elastický není, ale ty nemembránový jsou schopni se s vámi hýbat, to znamená, že to nějakým způsobem pruží ten materiál, což je velmi dobrý, jelikož potom, když někde jdete, tak vám to bude usnadňovat tu cestu. Ten travel, když někde zkrátka půjdete, tak to bude jednodušší, nebude vám to někde překážet, ta svoboda toho pohybu tam bude zajištěna, což je vždycky dobrý vědět, ale zároveň nikdy nedosáhnou třeba 15 nebo 20 tisíc těch milimetrů jakoby toho vodního sloupce jako takového. Vždycky se budeme pohybovat někde maximálně kolem těch 7 až 10 tisíc. Víc to nikdy nebude. Ale zase softshellky jsou většinou dobře prodyšný, zároveň se dají použít i jako windbreakery a dokážou nám trošku izolovat to tělesné teplo, což je super a určitě jim za to dávám palec nahoru. Zároveň pro léto si můžeme představit klidně softshellku něco podobného, jako mám teďka já na sobě. Je to od firmy Pentagon a je to opravdu prakticky jenom ten vrchní materiál s takovou jemnou podšívkou, ale není to nijak zateplený. Třeba Gunfighterka, kterou u mě můžete často vidět, tak ta má z vnitřní strany fleece a na to léto se úplně tolik nehodí, jelikož samozřejmě i sama za sebe izoluje, což často není potřeba, spíš potřeba, aby to všechno větralo ven. V tomhle případě třeba ta bunda se mi líbí maličko víc. Jak jsem ještě říkal, vždycky každou tu bundu, každý produkt, který tady zmíním, budete mít dole v popisku videa. Klidně se na to podívejte, kdyby vás něco zajímalo, doptejte se v komentářích, jo? Úplně bez problémů. No a na posledním místě jsou membránové bundy. Membránové bundy, nejznámější membrána je asi od společnosti Gore, tedy Gore-Tex jako takovej. Ty mají samozřejmě spoustu různých dalších možností, není to jenom jeden Gore-Tex, je to Gore-Tex Active a Pro a tak dále. Nicméně ta tkanina, ta membrána jako taková, konkrétně pak Gore-Tex, funguje na základě toho, že je utkaná tak nahusto, že dokáže propustit molekulu páry ven, ale nedokáže propustit molekulu vody dovnitř. To znamená, že pára může ven, voda nemůže dovnitř. To je velice dobrá vlastnost samozřejmě. Máme tady i další membrány, které fungují na trošku třeba jiných principech, ale Gore-Tex je takový asi nejznámější, je to největší trademark, který tady máme a je dobrý o něm vidět, jak vlastně funguje. Co se týče těch membránových bund, ty můžeme rozdělit na 3 skupiny. Máme dvouvrství, 2,5 vrství a 3 vrství. Ty membranové bundy si můžete představit jako sendvič. Nahoře většinou bývá nějaká ochranná vrstva, uprostřed je pak ta membrána a pak tam ještě nějaká spodní ochranná vrstva, což je třeba u té trojmembránové nebo 3 vrství bundy jako takový. Dvouvrstva má vlastně jenom vrchní
ten povlak nebo ten potah, ty membrány a tu membránu jako takovou. Tyhle ty bundy jsou už poměrně na ústupu, už je tady tolik nevídáme, nicméně jsou samozřejmě lehký, mají dobré vlastnosti, jsou dobře zbalitelný, ale co může být jejich problém, tak jsou dost často náchylný k nějakému protržení, jelikož tam zkrátka není ta vnitřní ochranná vrstva. Pak máme 2,5 vrství, to je ve výsledku to samý a uvnitř vlastně je na té počívce takový nános. No a pak máme 3 vrství, kdy ten laminát je fakt jako nalaminovaný na sobě. To je například, jak už jsem tady zmiňoval, Tillek Raptor, což je velice dobrá a odolná bunda. A tam to vlastně funguje tak, že máme ochrannou vrstvu, pak máme Gore-Tex a pak máme tu vnitřní vrstvu. Tyhle ty bundy jsou velmi odolný, jsou velmi funkční, zároveň bývají velmi drahý, kolem 10-15 tisíc u těch bund, zkrátka to je normální cena. Tím jsme si tady probrali ty typy těch bund, tak nějak zlehka, nechce se, aby to tady mělo 30 minut tohle video. No a pojďme se podívat na nějaký prvky, které já osobně na těch bundách vyhledávám. Za prvý, musí to být zkrátka funkční, musí to s váma krásně hejbat, volte si velikost tak, abyste měli pod tím trošku místa, jelikož pod nepravoukovou bundu budete chtít třeba na podzim nacpat mikinu, tak je super, že tam máme trošku prostoru a zároveň ta velikost nemusí být nutně tak obrovská, že v tom budete plavat. Jo, trošku místa, aby pod tím zkrátka bylo, což je super. Líbí se mi, když to má samozřejmě konce rukávu s manžetama, který si můžu upravit, stáhnout si to trošku, samozřejmě stahování v pase, zádový dílec, trošku delší, aby mi to šlo dolů pod zadek, když se někde vohnu, kleknu si, tak zkrátka aby mi nevykoukly záda. Jsou to takový ty standardní věci, po kterých bychom měli koukat. Zip, který má nahoře chin guard, aby se do toho schoval ten jezdec a neskříplo mi to nutně vousy nebo krk, což je taky super. Samozřejmě koukejte na to, aby byly ty zipy ideálně třeba od společnosti IKK nebo od podobných společností, které opravdu ty zipy umějí. A co je důležitý, je super mít bundu, která je nepromoková, ale v okamžiku, kdy nemá podlepený švy, tak vlastně nepromoková není. Když budete mít voráčovku, kterou seženete někde kdesi a nebude mít podlepený švy, tak můžete zapomenout na to, že to dokáže to, co to říká. Protože podlepený švy jsou opravdu to nejdůležitější, co na té bundě z té konstrukce můžete najít, co na to můžete hledat. Protože bez toho je to jenom sranda, která vás bude stát trošku peněz a budete naštvaný. Další moje doporučení, pokud hledáte bundu na vysokohorskou turistiku a počítáte s těžkým batohem, vždycky volte membránovou bundu a vždycky, aby měla zkrátka ten vodní sloupec třeba kolem těch 20 000, protože v okamžiku, kdy ten batoh začne zarvávat tu vlhkost do té bundy, tak to může propustit a není to nic příjemného, takže na to vždycky myslete. Pokud hledáte zároveň bundu třeba na nějakou vysokohorskou turistiku, kde počítáte s úvazkem nebo kde počítáte právě s batohem, který má třeba bederák, je dobrý zaměřit se na bundy, které mají postavený kapsy trošku vejš, aby se tam vždycky dostali, zároveň určitě vysoký límec a velkou kapucu. Velká kapuca je důležitá, aby se vám do toho vešla helma, vysoký límec pak, abyste se do toho mohli pěkně zabalit a samozřejmě je super, i když někde lezete pak, tak mít ty rozparky pod paží, povolit si to, otevřít si to, abyste si tam mohli trošku vyvětrat a zároveň, aby vás třeba pustilo v nějakých částech trošku víc do té svobody toho pohybu. Na co já hodně koukám, tak především po tom Rakousku, když jsme se vrátili, tak hodně koukám na to, kolik ta bunda váží a jak je velká. Jelikož nechcete sebou nutně nosit fakt jako velkou gunfighterku, která má něco přes kilo. Chcete si sebou vzít něco lehčího, techničtějšího, co bude malý, vejde se vám to prostě do batohu, nebude vám to tam zabírat skoro žádný místo, můžete to dát skoro do kapsy u kalhot, ale zároveň to bude fungovat. Jo? Takže já fakt už koukám teďka po nějakých menších záležitostech, které zároveň budou mít maximálně půl kila, ale maximálně. Ideálně 300 gramů, ale těch půl kila je ještě furt snesitelný. A stejně tak i u mikin, ale na to se podíváme trošku někdy jindy. Přátelé, pojďme se odsunout od těch teoretických věcí a pojďme si ukázat konečně nějaký produkty. To, co mám na sobě, tak je Monlight Rain Shell od společnosti Pentagon. Velice dobrá, velice pohodlná bunda. Má tam 8000 vodní sloupec, 5000 prodyšnost. Máme tady maličko nepoměr mezi těma dvoma hodnotama, ale za mě v tomto případě v pohodě, jelikož je to furt sovčílka, není to něco, co nás utemuje, takže to bude furt dejchat, krásně s námi pracovat. Co se mi líbí, tak v tom materiálu je samozřejmě i nějaký elastan, je to pružný, takže to s vámi fakt hezky funguje. V okamžiku, kdyby byla vyrobená třeba jenom z polystyru nebo z nylonu nebo z něčeho takového, tak by se v tom nemohl pořádně hejbat, a tady jak je vidět, tak to se mnou krásně funguje, což je zase důležitý. Tuhle bundu jsem si původně chtěl sebou brát do Rakouska, pak jsem to nestihl vyřešit, takže jsem si vzal gunfighterku. Nicméně tahle bunda za mě moc pěkná, zároveň zbalí se do malého balíčku a bude vám sloužit na těch cestách velmi dobře. Čemu bych ji doporučil? Každodenní chození do práce určitě, nějaká turistika určitě, v okamžiku, kdy se chcete vydat někam trošku vejš a počítáte s deštěm a s těžkým batohem, určitě ne.
Jo, v tom případě je to taková za mě dost volnočasová bunda, ale klidně ji budu nosit většinu roku, jelikož poslouží tomu účelu, kdy já potřebuji někde chodit ven, krátká vycházka a tak dále. V tomhle případě je super. Asi bych to nezvládnul bez toho, aniž bych vám tady řekl něco o té Gunfighterce, jelikož ji používám, dejme tomu 2 roky a ta bunda je zkrátka skvělá. Samozřejmě je trošku počitá, má dole vevnitř má fleece, takže je zateplená, takže v takové teploty, jako jsou dneska, bych ji určitě nezvolil. Na většinu roku, na většinu toho, co já potřebuji, většinu toho, co já dělám, ta bunda stačí úplně parádně. Je odolná vůči větru, samozřejmě odolná vůči dešti, myslím, že má někde 5000 vodní sloupec, což je za mě v pohodě, a zároveň tím, že je zateplená, tak jsem schopný ji nosit většinu roku. Nosím ji jak na nějakou turistiku, tak ji nosím samozřejmě na každodenní věci, které dělám, chození do práce, z práce, pro auto a tak dále, tak dále. A vyhovuje mi, je pohodlná a určitě bych ji doporučil. Další bunda bude něco maličko jiného. Jasně, co by to bylo za video, kdybych tady neřekl něco o Tilek Raptor, což je vrcholový model společnosti Tilek. Je to verze Military Gear, to znamená, že to je zařazený pro armádu, takže tady máme nějaké možnosti umístění, nášivek a tak dále. Co je na té bundě skvělý. Délka, hmotnost, voděodolnost, voděodpudivost, zkrátka asi na co si vzpomenete. Tahle bunda má 28 000 vodní sloupec a 30 000 prodyšnost. Parádní parametry, na který se můžete spolehnout, zároveň samozřejmě stahování na koncích. Velká rozměrná kapuca, kam v pohodě nacpete i helmu a spousta dalších věcí. Prodloužený zádový dílec, odolný zip, samozřejmě podlepený švy, 3vrstvej laminát. Zbalíte to do takového malého bobku, který si sebou nacpete někde jenom do nějakého batohu a vůbec to nemusíte řešit. Takže za mě Tilek Raptor pro ty extrémnější výlety nebo pro lidi, kteří mají zkrátka rádi to nejlepší, za mě určitě super. A jak je vidět, tak má právě ty kapsy hezky posazený nahoře, abyste tady mohli mít úvazek nebo nějaký bederní pás nebo něco takového. Takže za mě není moc tady co tomu vytknout. Další bunda, tady se vydáme maličko jiným směrem. Urban Hybrid Softshell je bunda od společnosti Helicontex a je to jedna z takových těch méně posazených cenově. Je taková trošku levnější, ale splňuje spoustu toho, co jsme tady řekli. Sice má rukávy, které se stahují sami, na konci máme gumičky, což nemusí být úplně takový problém, ale je lehká, skladná a je tady 4% elastanu, takže ta bunda s váma zkrátka bude fungovat přesně tak, jak vy budete potřebovat. Ačkoliv u ní výrobce neudává vodní sloupec ani prodyšnost, tak bude to standardně posazený tam, kam je ten softshell posazený. Máme tady DVR-kový zátěr, což je super, a na vnitřní straně máme potom ten typ flísu, což je takový ten roštovaný, který trošičku usnadňuje ventilaci toho vzduchu, vytváření toho vnitřního klima, ale samozřejmě i potom to udržení, který potřebujeme. A jsme zase v tom, čem jsme byli na začátku. Přátelé, bych to měl shrnout. Máme tady bundy s DVR-kovým zátěrem standardní, budou poměrně levný, budou vzdušný, budou dobře fungovat, ale budou rozměrný a nejspíš těžký. Pak tady máme softshellky, což je taková ta střední třída. Můžeme se pohybovat v cenách okolo 2, 3, 4, 5 tisíc, samozřejmě záleží jak co. Tilek má například právě softshellku Nosha, která je kolem těch 4-5 tisíc. A tady dostaneme pěknou bundu, která nás ochrání vůči dešti, ochrání nás vůči větru, ale zase pro to extrémnější využití tady není úplně vhodná, ale zvládne toho opravdu spoustu. No a nakonec tady máme membránové bundy, které budou pochopitelně nejdražší a zase nám dokážou nabídnout ten nejlepší komfort, co se týče voděodpudivosti nebo voděodolnosti i prodyšnosti jako takový, jelikož tady dosahujeme k 20-30 tisícům, jak v té voděodolnosti, tak i v té prodyšnosti jako takový. Ale zase kromě toho, že dosahujeme k 20-30 tisícům, dosahujeme i k 10, 12, 8 tisícům zkrátka té ceny jako takový, takže tam si to musíme rozmyslet. Kdyby si měl vybírat bundu na standardní každodenní nošení, za mě klidně tahle, nebo ta Gunfighterka, klidně i ten Urban od toho Heliconu. Kdybych si měl vybírat něco na turistiku, klidně u nich zase zůstanu, protože ta bunda je konkrétně dobrá v tom, že ji fakt zbalím do malých balíčků, což je paráda. Ale kdybych si měl vybírat něco, kde opravdu jdu pár dnů mimo civilizaci a potřebuji se na to spolehnout, tak bych osobně nikdy asi neodstoupil od té membrány jako takový. Nemusí být nutně 3vrstvá, nemusí to být nutně Tilek Raptor, může to být něco jiného, třeba můj model Stinger, který je levnější, ale vždycky bych určitě šel po té membránové variantě. Ale záleží na vás, určitě mi dejte vědět dolů do komentáře, co si o tom myslíte, jestli se mnou souhlasíte, nesouhlasíte, jaký máte zážitky, nebo třeba co nosíte vy, budu se na to těšit. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost, mějte se krásně, přeju vám hezký zbytek dne a někdy příště. Ahoj.